Jsem Zdenek, neboli ten velký, a dneska jsme u rybníka Borenči, u polského. Podíváme se, jak to tady vypadá, jaké tady je zázemí pro rybáře. Jsou tady místa označená od jedničky po obvodu až cca do třicítky. A jdeme od jedničky, půjdeme postupně. Obejdeme to celý. Vidíte, že u míst jsou nepravidelně lavičky. Jsou tady mola. A tady docela dost prostoru vždycky na těch místech. A teď si podíváme takhle na první molo, kterýho se dá buď nahazovat, nebo se dá krmit. Je to dobrý molo, jsou to dobrý mola. A jsou to taky dobrý mola pro skovky pro ryby. Takže tady ještě se podívejte na vodníka, který celý rybník hlídá. Byl v pořádku. A jsou tu super lidi, kteří se o tenhle rybník starají i o jeho okolí, takže je tady čisto, je tady úplně super. Dneska není moc dobrý počasí na to, ale já jsem měl dneska zrovna čas vyrazit a předvíst vám ve 360 tenhle ten rybník. A na natáčení tohohle videa je dneska jako lepší počasí a tady byl zrovna nějaký nějaký jeseter asi. Vidíte, že tady jsou kachny a tady by fakt jezdí až u kraje a vyžírají tady všechno možný. Takže není potřeba házet daleko. Ryby tady jsou tady velký, jak jsem řekl, už jeseteři, jsou tady amuři, jsou tady líní velký, padesátkový, jsou tady kapři. Kapři jsou tady až jako 20 kilo. Jsou tady, pokusím teď překročit tohle vpust. A takže, když se vrátím k těm jeseterům, tak jeseteři jsou tady minimálně metr. A jako super chytání. Jsou tady i velký jeseteři. Okolo 150-160 cm. Takže vidíte, že je fakt nádherně. To je pěkná příroda. A je tady pohodička klídeček. Je to sice u silnice, teď jsme na stanovišti číslo 4. A je to o tom, že prostě na pohodu se tady dá projít. Jo. I já, který má nějaký handicap, mám dětskou mozkovou vrnu na pravou stranu, což znamená to, že mám ochablý svalstvo v pravý je noze a ruce a mám špatnou stabilitu, takže i já se tady jako moc dobře můžu pohybovat a můžu tady procházet mezi těma místama. Jo, takže je to na pohodičku. Tady potom máme pětku.
to je velký vysekaný místo, prostě na pohodu zase. A teda půjdeme dál. Já se tady pokusím nespadnout do vody. Tam projede traktor. A tak já tadyhle vyjdu nahoru takhle. Ten tady utýpí. A tohle je asi tak největší jakoby lovný místo pro hodně lidí. To týpí se dá krásně pronajmout, je tam velký prostor, je tady velký stůl u toho stolu někdy pracuju s noťasem a nebo tabletem, prostě pro. Si tam sednu a něco píšu, nějaké poznámky třeba. Jo, vidíte, že prostě jsme na další mole. Prostě pohodička. Je po dešti, dneska pršel přes noc. Takže je to fakt jako nasáklý hodně vodou, ta zem. Tak tady se dostáváme k další místa. Tady v rohu žádný lovný není. Začíná to vlastně tady u dalšího mola. Lovný místo. Tady je sedmička. Zase se půjdeme teda podívat na to molo. Ty mola jsou fakt dobrý, jako jo. Akorát ty ryby fakt jsou naučený od ty mola jako jezdit. Ty jsou fakt hodně chytrý. A vědí, že jsou tady ty mola. A vědí, že jako se to dá urvat. Takže když tu rybu budete tahat z vody, tak si s ní hrajte. Unavte jí a potom jako ji přitáhnete úplně v pohodě. Ona už nebude mít sílu pod to molo vlíst. Tak tady pomalu jdeme k trlišti. Tady je osmička. Je taky velký prostor. Jo. Prostě nádhera. Veverky se tady nedají chytat, protože tady je jeden strom. To je potom na devíce, tady už ty veverky se dají chytit. Vidíte zase lavička, je tady ohniště. Dá se tady krásně vyvakovat.
Jo. Tady je desítka. Jo, vidíte tady bublinky, tady prostě ryby zarejvaj. Jo, jsou až u kraje tady. Takže na pohodičku. Jo. Já tady nebudu dopad, protože tady opravdu jsou. V těch kořenech. On třeba, než tu obejdem celý, tak třeba nějaká ukáže a skočí si. Takže půjdem k tomu trlišti. Tam se nějaká možná otočí. Doufám, že jsem neleknu. Nová 360-ková kamera mi neskončí ve vodě. Pokusím se. Ale jako super. Jo, kachny. Vidíte, že prostě tyjo, to nádhera. Tady ryby prostě odpočívají. Občas to sem do trliště přijdu nakrmit. A když se podíváte na můj kanál na YouTube, tak určitě uvidíte. Tam jsou videa trliště. Tady vidíme, že zrovna něco se nám tady obrátilo malinkýho. Já jsem si bohužel dneska nevzal chleba. To žádnej nemám zrovna. A nevím, jestli to bude vidět, ale tam se dělají krásný jakoby hnědý mraky. A je vidět, jak ty ryby tam zarejvají. Takže tam je zrovna zarela, tady se vyskočila. Takže vidíte, že tady by tady fakt jsou a fakt to bere. Jako. Jo, takže pojdem dál. To by bylo trliště. To mi tady hafou vodoměrek. A jako, to tady fakt super, ještě tohle udělám záběr. Tady jdeme na další místo. Tady je potom cedulka velmi důležitá. WC doprava. Jo, tam suchý záchod. Jste potřebovali, když tady budete chytat. Takže tenhle další místo, tohle je jedenáctka. Vidíte zase ohromný plác. Dá se tady postavit bivak. Jo. Dá se tady něco upíct. Je tady ohniště. A je to tady skvělý, jo. Pak hned máme 12. To je hodně přírodní.
to je mezi dvouma takhle vykácenýma stromama, který tady byl velký pořezí. Jo. To je takováhle lávčička hezky udělaná malinká. Tady máme 13. Zase molo. A tamhle něco skočilo zrovna malinkýho. Rychlo. Vidíte zase tady do tečky, které by tady jsou, u kraje vyrývají. Takže fakt není potřeba jako házet daleko. Když si to prokrmíte 2 metry od břehu, ta ryba přijede, zůstane na tom místě a můžete chytat úplně od kraje. No. Vlastní zkušenost. Prostě. Já jsem tady chytil nějakýho kapra, nějakýho jesetra a neházal jsem to mega jako 10 metrů od břehu, ale prostě chytil jsem to 3-4 metry od břehu, maximálně. To tady kačky, čerstvě vylíhlí, tady jsme potom už u 15. Jo, jsou tady všude hlavně koše, takže si po sobě uklízejte. Když už tady rybaříte. A prostě na pohodu. No. To je lavičky, ty jsou tady skvělý taky, že si prostě můžete sednout. Jo, tady pak máme 16, zase molo. Žerem tady kačky. A půjdeme dál. No, tady už jsme potom u hotelu. Tohle je 17. Tady jsou jako stromy kapku, takže člověk jako musí být opatrný. Tady potom pravdu ale je vidět, že někdo chytil veverku a to je 18. To je zase lepší, prostorný, jo. Místo. Tady je 19. Blížíme se na závěr. To je kulatý molo. Se na něj kouknout. Jo. Krásný malo, tady se dá fakt dá taky chytat z toho malo. Nádherný. Pohodička. Takže. To už blížíme na závěr. Vlastně. Tady je potom ještě jedno a to je konec z těch chytacích míst.